večer. Já bych vás ráda přivítala z dnešního zahájení výstavy tady v Slavnice Gabiny Krylový. Jsem ráda, že jste se nakonec sešli, teda, i když dneska je to v takovém jako komornějším počtu, ale i tak, já vím, že tady okolo teda to vypadá zrovna tak, jak to tady vypadá, že možná někteří zabudou prostě, ale i tak doufám teda, že budete, nebo že jste výstavu spokojení a že to bude pro vás příjemný zážitek. Já něco řeknu na začátku a potom jenom dám slovo Gábině, jestli bych tomu řekla sama za, jako autorka. Tak Gabriela Kryl je mladou autorkou, která si pro současnou výstavu ve Viničním altánu vybrala motiv proměny. Proměny náhledu na svou vlastní práci, styl výrazu a v něm se projevující umělecké zrání, pokud se v jejím mladém věku dá o ničem takovém hovořit. Je to průřez její tvorbou za posledních asi 10 let. Celou její tvorbou se ale jako nit táhne jedna společná věc, a to je soustředěnost se na vyjadřování se prostřednictvím figury a portrétu, ať již v pracích realističtějších nebo i více abstraktních. Gábina své snažení nešidí, pokud se již rozhodne, že se pustí do práce, dokáže pracovat nějaké 2 až 3 dny téměř bez odpočinku v naprostém soustředění na téma, které chce zachytit. A snaží se právě takovým soustředěním na dílo soustředěním se na dílo otisknout do něj i kus své vlastní duše, což by se jí v kratších časových úsecích, dle jejich vlastních slov, nemohlo vydařit do té míry, aby se sebou byla spokojená. Je to poctivý dříč obrazů v tom nejlepším slova smyslu. Štětec nepustí z ruky, dokud jí sní snad unavou sám loupate. Tak v jednotlivých pracích se soustředuje na zobrazování jednoduchých pojmů, jako třeba na obraze milenci, žádlivost nebo královna, hledání výrozů pro některé širší a abstraktnější pojmy, to je například vidět na obrazu Sen lží nebo Padlý anděl, popřípadě Johanka z Arku, a ukazuje soustažnosti a vzájemnou spojitost proti pólu, jako třeba na obrazu Luna a Slunce. Zobrazení plynutí života pomocí metafory s ženským tělem na obraze Řeka, a po případě i motiv hledačství. Například v obraze Noční jezdec, který nám nápadně připomíná Dona Quixota na koni. V jejich obrazech na nás číhá spousta jinotajů, kterých si na první pohled dost možná vůbec nevšimneme. Ale co si nás nutí, abychom se na obraz dívali znovu a znovu. Gábina používá kombinovanou většinou techniku, maluje olejem, temperami, akrylem. Nikdy se nebojí i zaexperimentovat méně obvyklou technikou, jako je například technika lavírované tuši. Vystudovala střední školu textilní a střední školu uměleckých řemesel v Brně a vyšší odbornou školu sklářskou v Novém Boru. A v Novém Boru také dlouho žila a byla hlavní designérkou sklářského studia. V současné době žije i tvoří tady v Praze. Tak to bylo úvodu a já předám teda svou Gábině, jak nám to vypovíte za sebe. Tak já vás tady všechny srdečně vítám. Já se omlouvám, že ten proslov nebudu mít dlouhý, protože nejsem žádný řečník. Každopádně jsem vám chtěla hrozně moc poděkovat, že jste navštívili tuhletu slavnostní vernisáž. Jste tady všichni srdečně vítaní, já přeju, aby se vám tady líbilo a pozvu vás i na malé pohoštění a doufám, že si připijete vínečkem s námi. Takže tímhle považujeme výstavu za zahájenou. Děkuji. Nějaká... No jasně, no, tam taky změti, jako se člověk to tam nečistí.
Tak jo, no, tak zatím si to můžu promítnout asi, ale já tady doufám, že někdo dorazí, protože je to tady tentokrát takový nějaký... Ale taky, když lidi už přijdou sem, když přijdou sem, tak už přijdou, jo. Jo. Jako to ne...